Reky, co jdem dneska? No, já bych dodělal pak asi posléze vlastně ty suma. My jsme skončili, už nevím kde, já jsem hodně, jsme skončili. Ale já jsem se vtedy tak zlakol, že čo se mi to robí, v dome úplná tma. Ale to nebylo tak, že úplně všetko naraz. Mě najprv počítač vypol, to už jsem se úplně zlakol, že se pokazil nějako, a potom potom televízory vypli a potom úplně světlo. No, tak postupem, co odebíralo nejvíc šťávu, že jo, no? Tak, mám večer. My jsme skončili kterým sumom. Já pravda, jsem si podíval, že budu zakládat, tak se pak podívám a založím od dalšího, co jsme ještě nehráli. Myslím, že nějak šestka nebo pětka, nevím to jistě teďka. To bych fakt kecal, jako. Poslední, co jsme dělali, tak byli na těch konťákách. A tam jsme dali na hovno auta. A teraz konečně vidím aj ty auta. To vidím na... Bys měl. Ty jsi dal... A jsou zpátky. Já musím dať Guardiana z toho CSka. Guardiana, jo. Guardian teďka hraje, má to, počkej, teď je tam záběr na tým, teď je tam záběr na lidi, Magotři začne mávat, hello Magotři. A počkejte, teraz má prvé... Je to 5-4, na Viversus Astralis. Počkej, můžete chvilku počkat, že hned neodjedete, lebo si musím dát tiši jeho hru, lebo mi strašně hlučí. Jo, strajky nejezdí. Dobre. Já se zatradím. Ne, nechoďte, nechoďte, prosím. Já jsem se zatradil vedle strajkyho. Jak ono se to dělalo, abych tu měl ty kola? Ne, to je ruční brzda. Takhle se to dělalo. Strajky, nejeď! Strajky! Ty jste ještě nejeli, man, když ne, on je v menu, že jo? Tak jsme čekali. Já jsem si zvuk musel nastavit. No, čaj. Oni... Moje cesta. No, kam jedeš? Když se problém, já mám těžší auto. Šim jsem si, no. Mnohem těžší než ten. Já mám ale možná rychlejší, když mám nahod na všechny čtyři, co? Brm brm, motherfucker. To je ten monster, tak to musím koupit. To je strašná prděl v něm litat. On je to jakože nějak vela, myslím. Kolik on stojí strajky? 500 tisíc? Já nevím, asi koupit nemůžu, protože jsem nehrál vlastně tu verzi GTAčka na tom, na konzoli, takže já vůbec ho nemůžu ani koupit. To je iba pokud jsi hrál na konzole? Já hrál na PS3, no. Takže já bych měl. Jo, tam jestli mám na výběr. Účtě? Jo, musíš mít dva účty, tady ten účet propojený s konzolovým, že? Aha. A pokud nemáš, tak sorry. Že jo, já jsem single dohrál do 70% na playáku, do 50% na kompu. Aha. A pak jsem, že jo, disk vyměnil. Ne, jak to, jakože po... Protože je Liberátor, brm. Pičám. On má 4x4. Liberátor. Já minul ten, takže pohoda, já ti doženu znova. Ty píčo, the case light. Ne, drž se vzadu, drž se pěkně vzadu. Pohoda. Ale já jsem si normálně tím, jak jsme včera šli do sumo, zarobil 30 tisíc, jako. Jo, však to je dobré. To je dobré, no, do začátku. Až budeš mít otevřený hejs, tak to půjde hned, to máš prostě asi, když to pojedeš poprvé, tak budeš mít asi zhruba 200 až 300 tisíc za jeden hejs. Ale jak podle toho, co ti necháme. Hejs, tak potřebujeme nějaký dom, hej. No díky moc. Jo, tak si kup nějaký ten za 100 tisíc, že jo, to není zase takový problém naš promáždit. Teďka, že jo, z těch misí než dáš... Problém je na čtvrtýho člověka ten hejs, jako. Martoš si to pěrně nainstaluje. Martoš, jo? Mi psal, jestli hraju solo nebo s váma. Tak jsem mu napsal, ať si to zase nainstaluje. No. Proč si to nainstaloval? Takže jo, on měl v hajzlu komp, tak jakože on vyměňoval komplet všechno, že jo, disk myslím aj tak. Takže on neměl vůbec už jak to GTAčko, že jo, mít. Já jsem si mal fakt zabrat tu malou buginku. Měl no, tohle se drží závod. No, ale já jsem si pravdě nevšiml, že závod a já taky, že jdeme to sumo, tak se zobrem pořádné auto. Já jsem si řekl, že to bude něco v bahně nebo něco takového, tak jsem si vzal ten Liberátor a ejhle, jsme na poušti. A tak se, i tak se to hodí, jakože
Ve 4x4 jde poznat, jakože. To se vsaď. To je také strašné auto. Strajky, děkuju. Tak já to nepotřebuji, já už jsem dávno zavodil, takže... Mně by se hodilo už to turbo. Proto jsem to aspoň. Stíhám to. Právě no, proto já jako nejezdím do cíle pevně, protože mě už to je jedno, jako mě už to je šumá. To se počítají všechny závody, že? Jo. Tak to ještě mi zbývá tak 5 závodů. Ne, kecám, 10. Takže bychom měli pak obět nějaký normální okruhy, třeba po armádní základně nebo po letišti nebo tak něco. Ne. Jako. Tak jestli se vám teďka ukáže, tak můžeme dát, že jo? Nebo chceš jít ty derby teďka? Mně to jedno, jako nebo závody, mě to nevadí. Mě to baví. Ako já musím říct, jak se nahrává v GTAčku, že bych si nahrál nějaký ten závod, kurva. To nějak jde, ale už nevím jak to. Já se pak musím podívat na ty na... To je nějak tady ten, ten cam nějaký mod, že ti to potom dává možnost právě, no. Vidět ten záznam, ale to fakt nevím. Právě, no, právě, to já si chci najít. Keď stlačíš F1, tak ti to začne nahrávať, myslím. Jo? Áno, lebo tiež ja som raz tak sa snažil, akože čo robia tie F1 tak, a raz som stlačil a tam bol napísané, že recording. A potom keď si to pozrieš niekde, tak tam to uvidíš, ten záznam, iba nebudeš mať ten hlas. A nevíš, kam si to nahráva ten záznam? Aha. V nejakém souboru GTAčku. Myslím, že tam jak si dáš escape a tam máš gallery. Tak jo, to asi musím problém, pretože ja si chcú práve nahrať nejaké ty závody. Nebo něco si z GTAčka, taky si udělám videjko z GTAčka jedno. Ale naozaj vidět těch 60 fps, co si dal videjko. Aha. Asi nemůžem změnit auto. To je jedno jediné, tady to je... Barvu sranda. Jenom barvu. To bude sranda. Aspoň mám všichni úplně stejné podmínky. Sázím 2 kila. Já, proč já nemůžem, aha, já mám všechno v banke, takže nemůžem nic vsadit. Můžeš. Nemůžem, mám to červený. Já to mám červený všechno. A píše mi tam, že unplace. Červený musíš kliknout enter, aby si ti to jako ta sázka uznala jako. Aha. Až pak to uložíš, tu sázku. Jaj. Ty, takže jsem si dal 200 na sebe. Já jsem si dal tisícovku. Sellout. Hele, na Versus Astralis 6-5. Oni teďka hrajou? Jo. Teď on je ten MLG Masters vždycky od jedné hodiny odpoledne a vždycky to bylo nějak do jedny večer nebo do 12 večer. Ty vole, ten kamion! Oni... Pravo. Já vím, no. Jak si tady vládě jako... Hej, Vláďo, vlej za tebou jakýsi bílý něco. Sia. Vy ste zapli to, že ten, kto je posledný, tak môže sa rýchlejšie predbehnúť? Ja myslím, že jo, no. No, je to vidieť. Ty svine. To si užijú, počkej. Ja som vysel, že som strike. No ja som vpředu, ja som ako vykoť vpředu. Ja toto zmenu, najdobre, trošil som to. Není zač. 5 kilo, jo? Nie. Díky. Pič! Karma skurvena. Já že ten gatík projedu, vole. Taky sranda v GTAčku, prostě stromeček zablokuje celé auto v 200 km rychlosti. Ale to není Battlefield, jakže jednou obyčejnou pištolkou zastřelíš strom. Jo, to je pravda. Jo, ono. Máš pravdu. A veď já vás slyším. Jo, to GTAčko je dobré, no. To už jsme dlouho nehráli, jsem zapomněl skoro, jak je to dobré, jo. Yep. Hlavně, když nemáš lagy. No, já jsem jenom... Jak se to neseká, tak je to úplně epicky, tady ty závody. Aaaa, zatáčka! Piča vláč, jo. Vždycky uplot na brzdy, ty jo, a zpomalit. Ale já někdy stlačím ten mezerník, aby jsem prostě dal drift. Jasný, no a ten drift, taky na to mám takový ten zlozvyk, ale ten drift se nevyplácí vůbec. Prdele, skurvený civil, uhni. Já vím, ale to není právě for speed most wanted, to je ten problém, víš? Tohle to není to kýská jízda, kámo. Ano, to není taky o drift. Vy jste viděli rychle zbesilo 7? Komplet. Jo, komplet. Dvakrát. Já jsem velký fanoušek. A
těšte se na osmičku. Ona bude? Já nevím, jak to bude vypadat. Jako jsem zvědavý, co vymyslí, samozřejmě se budu dívat, jako bulky do kina, to bude možný. Ale jako jsem zvědavý, co vymyslí, že jo. Takže ona na tebe bude, takže ona bude? Já myslím, že oni to jakože ohlásili a pak zrušili. Ne, normálně vyhlásili, že bude. To je pračka na prachy, prostě oni budou točit dál furt, jako. Tak myslím, asi tam bude nějaká zápletka, že on nějak umře nebo něco, někam odjede, bude to bez něj prostě, že jo. No podle mě zprávě, že to herce bude hrát ten jeho brat, je hrát vtedy na konci sedmičky. A ne, konci, jo, už no, od půlky filmy to hrál. Ano, to máš pravdu, to jak je to dobře možný, ano. Lebo akože nebylo tam vůbec skoro poznat, že to je jeho brat. Bylo to poznat. Ten, kdo to jakože sleduje a fakt jakože ví, co to je za herce a že zemřel, tak to fakt poznal. I já jsem si říkal, já jsem o tom nevěděl, ale říkal jsem si, že tak od půlky filmu, že ty vole, není on nějaký jiný, že jo? A pak jsem se podíval na nějaký fork a tak zjistil jsem, že on v půlce zemřel, že jo? Ale on nebyl od polovičky. On byl asi poslední. To bylo až nějaký konců. No jasný, možná, že jo, ale prostě říkal jsem si, že je nějaký vlastně, to. Jak máš porovnat, jak sedí ten v tom kamaru, Vin Diesel sedí v tom kamaru a Paul jak sedí v té Toyota Supře, tak tam vidíš, že to není prostě on. No tak tam to bylo poznat asi nejvíc, že jo, protože tam použili docela jakože aj starý za ten nějaký to jo, filter nebo co to bylo. Tam no, to bylo poznat fest v tým autě, jakože. Tam jsi viděl to prolet toho křiv, teďka jsi vybavil ten křiv toho Paula Walkera a řekl jsi ha, tak to není on, jako. Tyjo, je tady vůbec nějaký auto podobný tomu, co má ten? Ten Tom? Albo ten Paul? Jak on se to tam ten jmenoval? Dominic Toretto? Ano. Jo. Je to to auto? Je tady. Jak ono se jmenuje? Já si ho chci koupit. Já ti to potom povím, ale já vím, protože to je úplně presná kopia toho auta. No právě, já vím, že je tady úplně epický, jakože úplně přesně to, a že když si do toho dáš ten vysunutý motor, tak... Ne, on mě aj tuto, já jsem ho raz pozeral, stojí to iba 20 tisíc. Právě. Pak se musím mrknout, jak dojedem tady ten závod, dáme flamout a pak ty derby. No já ti to ukážem potom. Ale je to v tom, jak tam máš ty auta za San Andreas. Dobré, tak já jsem dal teraz 360. Je? Astralis na V76. Já jsem to zase minul. Musíš jít přímo před ten checkpoint, když to mineš, tak jako bys to nejel. Ale já jsem to taky jsem zvyklý z jiných závodních her, že kolem toho jenom projedeš a on to vezme. A ono tady to nefunguje, Musíš fakt jako minimálně štrejknout. Taky na to dojím, no. Já to stihnem. Ne, to stihneš. Tak ne. Pár sekund. Ryb ruby. Kdyby ma někdo nepretočil, jsem vampír. Už jsem rank 10. Kdyby někdo nebyl rank 10, anebo 100. 133, děkuji. Tak okay, dáme like. Co strajky, jenom tu 200, vole. Ale nevyhrál jsem teda moc, jo. Já vsadil tisícovku, takže ti to přinejmenším trochu zvedlo. No dajte to free mode. No, free mode. Co máš dobré urajilo, pověst. Jak on se to jmenuje? No to bys kurva měl vidět. Nějaký jogurt. Opočenský jogurt, jahodovej. Jo, ty jsou dobré, no. Jahodovej, no. Tak a ty čo si robil, že si vraj vysával doma, alebo upratoval? Vysával, uklízel. Jako celkově umýval podlahu, umýval kola od auta, všechno možné na svůj vzpomeneš, nespomeneš. Jaj. Zítra budu čistit kver. hlavní proti sobě, aby za to pořádně viděl. Ano, přesně tak, ano. Jako. Hlavně samozřejmě od sebe, že jako. Vám pěle, jak jsem normálně, já jsem jednému kamašovi povedal o tom anime, on se tak na mě soustředil a mě povedal, že on si to musí kuknout těž. To tak chytilo. Ale tebe taky, jak vidím. Ano, lebo já keď jsem byl ještě menší, tak já jsem viděl z
spolužiačku, jak to pozerala. A já jsem neviděl, že čo to je, ale vyzeralo to fakt dobré. kdybys mi to nějak popsal, tak bych možná věděl. Bylo to toto? Jo? No. To, tak dobré odhad. Ono to je totiž asi 3 roky, ne, 3, 2, ne, 2 roky staré. Hoďte se pasivní mod, hlavně, hoďte se pasivní mod. Proč? Protože tě můžou zabít hráči. Jsou tady, značný M-ko. Já vím jak. A jeď dolů. Takže když to nemáš, tak tě můžou zabít hráči. A když tě z tebe potom přeběhnou, tak ti sežerou ten cash, co máš už sebe. Proto to dáváš do ty banky. Kde jste, u koho jste doma? Já, mě to spavnul random, takže... Mě to spavnulo a téma, když jsme skončili ten závod, takže já jdu k sobě domů momentálně. Takže já jsem, někde v piči, takže... Takže jdem k Strikeovi. Jo, můžeš ke mně potom, já tam dojedu za chvilku. Tak jdem. No to mám kousek. To je Strike. Aha, tu máš dom. Z nějakého důvodu mě to nespavnulo doma, nespavnulo to mě nespavnulo ani... doma, když jsme dokončili. Ale nespavnulo tomu tady ani moje auto nějaký, ty jo. Moje? Jo, já jsem seděl přímo ve svým. Počkej. To je auto nemám. Teraz, keď mám to auto, které je to z toho rychle zbesilo. No, to vidíš, tak zůstaň před barákem, mým. Jo, je to fakt F1. No a začneš natáčet? Sice nebudeš mať ale zvuk, ale natočíš to a myslím, že to v galérii budeš mať, keď dáš escape a tam máš galériat a tam máš ako fotky, čo robíš a potom aj. Jo, dík. Ale strašne sa šoféruje to auto, pokiaľ mi upgradenú to. Ja sa upgradenú hned na max, že jestli je to fakt ono. V tým chcú jezdiť. Máš koľko teraz peniazy? 1 milión. Nice. Já nemám prachy na úzy momentálně. Já šetřím, že na to, na to je jedno z nejdražších, že jo. Tato jak ono se to jmenuje, Strike? To... Pegasus, jo. To za to 2 miliony? 2,2 myslím. Ne, 1,90. 2 mega něco, jako jeho. Ne, 1,950 000, nějak tak. Vyšlete mi, začal by po mně policajci. 50 tisíc. Do nikoho jsem nenabúral, nikoho jsem nezrazil a len tak for fun jdu po mně policajti. A kde seš? Pozri se na mapu, blížím se k tvému domu. A poznáš, že to je můj, nebo jak to poznáš? Vidím ho tak červeno, lebo jsem si těba dal vyznačit. Je takhle. Já totiž svůj vidím bílé, že jo, a Starky ho vidím modrej. A tvůj taky vidím modrej, takže já nevím. Já nemám dom. Mě to tady ukazuje, Starky, ty máš dva byty? Já mám 3 nebo 4. Jo, tak to je, jo, vidím. Vidím garáž ještě, takže ty jsi pro mě označený modřenou. Vidím, že teda Strike, jak vidím. Může si někdo ku mně nasadnout a zavolat Lesterovi? Jo, já to udělám. Pojď. No Strike, ale ty. Ale musíš... Nastup, jestli. Daleko. Ty jsi v passive modu, že jo? No, nastup. Já k tebe nemám... Můžu? Pustíš. Jo, můžu. Jeď. No a zavolaj Lesterovi, rychle volaj. Kontakt. Jo, to je ono, Sabre GT. Sabre Turbo. Volám, momentík. Ale jdem wanted level. Ok. Můžu zpátky. A vidíš ta auta? Počkej, že do mě narazí. Já... Dobrý. Zastav. Já si vystoupím a nastoupím. Já potřebuji jenom jméno toho auta. Mě to ti já povím mobile, že kde ho najdeš. Sabre Turbo Masko. D-class, ok. Počkej, ne, šoferu, že ti... Online survey, strong worlds... Tuto si dá, že internet, Travel and Sport, a tam máš, že San Andreas, ty... Dáš si to, že sort by price, počkej, a tam počkej, si nájdeš za 20 tisíc. Počkej, San Andreas. Úplně San Andreas, jo. No a choď podle ceny si to daj, od najnižšej, a tam máš, že choď ku 21 tisíc, a to je ono. Ok, počkej. Short price. Volá sa to, že D-klasse Vigero. D-klasse Vigero. Černá, to... prosím, děkuju. Máš? Jo. Teď by mi za chvilku mělo přijít do garáže. Tak se zatím svezem. Proč mi stále volá sama? Vezmi to, on ti dá misi. Ty mise jsou od těch lidí dobré, ber ty mobily. Hlavně ti dávají prachy, že jo? Tak kaďal, naviguj ma kaďal k tebe, teraz jsem napravo, obloučkem, asi u mě.
A toto ja to nemôžem dať asi k tebe do garáže. Ne. Tak nastup ty a zober ma do tvojej garáže. To nepůjde taky. Musíš pojdem na mě bziknout. Nemůžeš s jiným autem, že jo? Ale ty, keby si do něho nastupil a dal se do garáže. To je furt cizí auto, to se furt nepočítá jako vampirové hey? Auto. Kde můžem na tebe zazvonit tu? Takže... Chceš do garáže nebo do apartmánu? Do apartmánu, hop. Budu muset do výtahu, musíš počkat chvilku. Pojď a ty strajky k nám. Co já nám prostě zavolám společnost a dáme party. Pojďme to upgrade, no, ne? Až mi přijde, že jo? No, veď já ti zvoním. Ty ne, až mi přijde to auto, víš? Ten, no ale to má plus dovolení. Počkej, já volám společnost. Tak. Já vím, čo vám doveze. OK, jsem tu. Můžem si zobrať jedno tvoje auto? Což u mě? Ne, nepustím na to. Právě, no. Já bychom ti tak zobral jedno a to postupně za každým. Pojď do apartmánu, jestli jsi v garáži. Idem. A jinak pěkná garáž, ne? Ka? Jinak no. Pěkná garáž, ne? No hej, taká bílá. Nazdar. Díky. Link. Ty jsi pasit mod. Já to ani skákat nemám. Tá, ty vole. Chtěl společnost, že jdu go, jo. Tak počkej. Tak to bude dobrá jízda toto. Tak jo. Hej, ale tohle z toho oblečení chci taky. Na chlapa neexistuje, že samozřejmě jako. Kde máme, hej, kamy, ty vole, že ho mi krne něco ze šatníků, kde seš? Pojďme, hráme se na schovávačku. Já vím, že seš u mě v koupelně. Já nemůžu otevřít ty dveře. Fuck you. Jo, já nemohl otevřít tady z ty strany, no. Pojď nahoru, máš tady srandu. To z GTAčku ještě neviděl. Strike už tady jede ve velkým. Ty říkal Sparty Hard, ne, no tak... To musí začít pořádně nějak. Teď by to chtělo nějakou hudbu. Já vím, co to má. My tady máme party, ten se motá někde dole. Zapni telku. Či tak liv, if she tady... Na holky nemůže. No, může. Dobrý. Dobře. Tak to je zajímavý. Vláďa, nefoď si to za tím rohem. A to já se ještě nachlastane toho bongu, tyjo. A už tady mám sobě asi pátý drink whisky, ty vole. No, tak teď už mám pěkně rozklepaný monitor. A už... Pojď za mnou dole. Ty vole, já tady mám dvě holky, hele. Neluendu. Pojď. Hej, to ne, toto. No, já už se motám. Přesen, lebo... On blíž. Tak čo, jak jdu? Nalitej jak střela, vole, myslíš, že zvládnu ty schody. Jdeš? Už jdu, počkej. Se vracím po šichtě, vole. Tady na teba pozorám. To je pohoda, ne? Počkej, já si změním outfit. Já tu nemám klobuk, proč tu nemám svůj klobučík? Já mám klobučík.
jak vypadám. Počkaj, vypni si. Ty zaboma. Dáme si selfie. Jo, tak si ho vypni taky. Já už jsem si ho vypal. Já ti furt vidím to, počkej, disable. Lebo ty ho máš. 13 sekund. Ačkej, já si změním úbor, aby nějak vypadám. Já iba počujem, jak tam něco rozpráva. To je starký hotelka. Počkám. Proč to někde zmeniť? Ečkem. On troška dozačí choď. No. Počkej. Euro. No. Ne, počkej. Nepozeráš se do feďáku. No, pojď tam, dobré. A teraz se pozří na mě, hop. Tak. Teďka to choď. Tam. Teď se dívám správně. Au. Máš ruku vo mně. To máš rád, co? Jdem nahoru. Ty vole, jak dlouho působí to pivo. Nevím, pojďme podřeč, už neprišlo to auto. Jo no. Myslím, že za chvíli líbne, jestli nepřijdeš nahoru, tyjo. Jaj. A jak mrknem do garáže. Hej, můžeš potom pozvat víc těch holek, nebo vždycky jenom jednu? Jenom jednu, podle mě. No, škoda. Proč mi to řeklo takým tím oddělem moc? Máš to auto tu už. Já jsem omylem dal exit apartment, tak to nic, já jdu zpátky. Nemůžem do něho nastoupit, ani se sadnout do něho nemůžem. Budem ho vytunit. Máš tam, tam zatím užije party. Máš tam pohárik s kolou. Ukaž. A jo. To není kola. Pojď mrknem na interiér, to chci vidět. Počkej. Ty vole, mě se klepe okay. Teďka obraz, teď na to nemrkne, mě vyprchává to pivo, počkej. Ta, whisky. To je si first person. Však jo. To není pivo, to je Coca-Cola, že jo, z toho McDonaldu, nebo co to tady. Tak jsem povedal, že kola. Jo? No. A jo, čekal jsem. Ty vole, pil jsem tu whisky veře, nebo? hele, ženská. Počkej, vypnem first person. My jsme tam nechali strajka. No však on si užívá, že jo? Slyšíš, jak dejchá? Už to je větší. To má ale hezký zvuk motoru, čověče. A jak to má... Dívej. Počkej, já teda nic nevidím. Já jsem banka. Ukaž. Jdem ti tam checkpoint. Teď slyšíš ten motor? Ta kurva. Máš to tam. No ne, nebudu vytahovat zbraně. Ty fakáč. Vždycky já chci schovat zbraně. Tak. Zmrazili jsme čmouda. Ty vole, nestřílej. Mám tě zastřelit? Už ne. Ukaži, trošku jsme ho poškrávali, kolik mě bude stát doprava, co? A 400 pohledy. Já normálně vidím to tuningování, chvíš? Armor. Bracer. Engine. Exhaust. No daj tam to dvojité. Exploser. Nechci. Ne. Hood. Ano, to daj to posledné úplně. Ano. Už tady nemůžu toto, je to od 50, je na tým autě, to je tady tenhle Staffra jedin od 53, to je sračka. Ale ne, daj si to, tak toto bylo i vo filme, čo on tam má. Já vím no, ale tady tohle je pár zajímavý. Nespravíme si to podle filmu? A jo, tak můžem, ale ne, barvy chci podle sebe. No, ale to můžeš. Asi ne. Neonky si tam dám. Ale vždy, keď si tuninguješ auto, polož si otázku, dal bys to aj do normálneho auta? Jo. Skutočnosti. Dal. Hej. Yep. Do. No daj tam ksenony.
Já si nejdřív udělám barvu auta a potom dám nám podle toho ty, že jo, podsvícení. Tak, to dáš tady. Xenony jsou ale světla, víš, jako... Ne jako... Neony. Ty neony. To je něco jinýho. To je jedno. Ty vole, to je pa zajímavé. Klasik. No ne. Světky ale to dáváš do červené farby. Necháme ho v černý? No, nechajme. Tak dáme... Počkej, to nechcu. To nechcu. A jde si teď sklápací strechu? Jakou dáme barvu? Daj tu červenou. Je tu, tu... Pod, tu mo... Takovou... Ano, tuto, tuto, tam. Hmm. Ale tam potom ten aj dým z pneumatika by šiel. Počkej, můžeme dát nějakou lepší černou, aby to vypadalo zajímavě. Mám. Tak čo, strajky, jdeš za nami pomaly? Jo. On jste moc razivý, jak jsou nějakou takovou tmavou černou. To pozeral s tom v tom metalika, alebo... No to je jedno. Kou, nechci. Chceme tam ty závodní ty? Mhm, daj. Jo, jak to vypadá. Prodado už nechci. No. No. Ale jo, celkem fajn autíčko. Jak se ten mechanik iba na nás pozera zo zadu, vůbec na tom nepracuje, iba se pozera. Tento nebo tenhle? Ukaž. Tento. Je tam? Yep. Je to auto trošku nižší jako. Typo ještě nemůžu. Yes. To bude všetko, ne? Dáme. Jich koupil. Ty kola. No. Dáme. A daj. To už vypadá moc, sell out. Tak choď do lava. Do lava choď. Či hore choď. A ti ukážem. Ještě. Tak také to má. Ty... Nie, ano. Je to má vo filme. To? Nie, nebo ty to? Je predtým. Je to. OK. Co je to to? Počkej, to nechcu. Jaký barvy to měl? Normálně. Černý? Mhm. A víte už, že teda spravili update, že pokud vám hacker dropne peniaze, tak zabanuje jeho a i vás? Kecáš. Nekecám. Hezké. Píčovina. To by byla už půlka lidí zabanovaná. A naozaj to spravili. Co to kurva? To čo je? No také to tu daj. Také slabšie. To. No, pohoda myslím, ne? No. Dobré autíčko, líbí se mi. Dobře utratených 120 tisíc. Co strajky názor? Dal tam aj ten dým nějaký. Jo, vidíš. Ten jdem taky víc, fialový, podle vzoru si... toho. Daj si NAB pasu hned. Taky. No? Daj si preš pasiv mod. Jsem nedal tu ručku, aby som si mohl nasadnout hore. Vehicle access, a tam myslím no one. No passengers, jo, je to tam. Ticho, ne, já se nemůžu.
Počkej, to musíš takhle, aby se zujistil. No, mafiánský styl. Ano. Napaď mu. Ten Thompson. A dobré to, ne? Jo. Tady tohle auto asi nepůjde do toho, že jo, Lowrider toho. Víš, že on je 130 a má rotačák, kdyby jsi ho nasel. Jaj. To mě ani napadlo. Tak sorry. Je k vám nějaká auto? No, vypadá s tím friendly. Zatím. Ale vyzerá koťa. Chce asi něco vylepšit, takže pohoda. Dajíš tak už všetko pohá? Hodíme mu tam celé čtyřky na ty dva, třeba až vyjede? Ne. To stav, nebo co cká, ukáž. Dobré. Já jsem ti chcel iba ostříhat, nech ty na... Helikoptéra. Ach jo. Oh. Počkej, schválně. Jak on se to jmenuje? No. Ten herec. Tak má to, já si nandoup to auto. Na Google. Jestli vypadá podobně. Dominic Toretto nebo Vin Diesel? Dominic Toretto. Mám... Tu cheatery na tomto. Kámo, to není úplně přesně ono. A máme tam špatný kola. Kolik tam ty je to? Ne. A jsou tam jiny. Tak si daj. Já si musím ale obnovit. Teď jsem si dal enable. Passive mode. Takže... Hele. To auto radši nevyberaj, lebo to je stíhačka a... Kontakt, s komu, že to musím zavolat? Mereveder? Mhm. To je píčové. Nevím. Serku, jaký ten kokot se to volal, aby mi to dovezlo to auto zpátky? MCO delivered, jo, vehiko. Ale musíš ten Horse Mutual, kde si to si... Přes který vlastně ty oni to auto vrátí, jo. Tak. No? Mám auto. To by se nám hodilo momentálně. Já už tady mám svoje. Chod dozadu. Tak já mám enable svůj passive mode. Já mám to auto až kam já to spavnulo, ty vole. Tak jdeme pro něho. Ježiš, mělo to dolů až někam úplně do piči. Tak. To je luxus, ne? No, vem to. Aha, to je vybuchne. Jo, tady se děje takový bordel. No jak střílet, tak nemůžu ani chytnout auto, ty vole. No. Jo. Ty vole, luxusní auto, já si sednu dozadu, jo, s dovolením, označím vám svoje auto. Taky nesedíš, jsi už při mě. Sedíš vpředu. Aha, kurva. Jedeme tam, jo? Máš to označené? Máš to označené? Mám. Ale first per- ty vole, limuzina zevnitř, no ne. Můžu nějak vyskočit to, ta kouknout z toho vrchního okýnka? Nevím. To jde jenom z té armoret. To by byla party, ty vole. Hej, já si limuzinu snad koupím a někoho si zaplatím, aby mě vozil. Ale to by byla jiná věc, koupit si prostě dědiča s limuzinou a fungovalo by to jako taxik, jakože taxik, že jo? Ale vždycky bys ho měl před apartmánem. A ty si můžeš koupit to VIP. To ani klidně budu dělat, jako když jdeme špatně pravidlo, tak se ani klidně budu dělat řidiča. Ty si můžeš ale koupit to VIP a někdo ti bude jakože tvoj bodyguard a může ti auta nosit a tak. To vážně? Hm, veď tam máš, keď stlačíš M-ko, tak tam máš, že... Já ti povím... Razu to tu nemám. Ale někde by tam malo být... Ano, tu dáš si, že Securo Serve, že tam máš demku. Looking a. For work? A dáš se registruje z VIP. Ano. Teďka nemůžu. Nemáš si to do megacery. On si nás odfotil. Oh
že nemáme cely? Musíš mít asi 1 mega v celku cache. Je takhle, tak to nic. Aha. Já mám teďka 900 tisíc a nemám o to no, zájem, tak takže... Ideme, musím ideme. Poprosit nějakého cheatera. Pozrát je to kill drift. Prosím podle plánu. To jsem si stáhnul walking-ko a vystarkuju fakáča. Dobrý. On nás opustil. Zabanujme ho. To je luxus, limuzina je luxus, nějak zatáhnu zpátky walking-ko. Nemám. To nevím. Jak si odhledu? Víš, že to je pod tou dálnicou, ne na ní. Nevadí. Dobře, skáču. A já? Au. Pravila prošla auto, nevadí. Autobus to stihnu. Dobré, pohoda. I believe I can fly. Au. Mě to fakt zabilo. Co jsi čekal, tyjo? Pohoda, žiju. Nestalo mě to ani cash. Vláďo, co tam děláš, sakra? Moje auto je za rohem, nemusíš krát na těch 5 metrů nějaký. Ale mám podobné. To není podobné, to je hnusné. Je. Dívej, tamhle máš to, co si chci koupit, vidíš to červený? Mhm. Tohle si chci koupit. Můžu ho otevřít? Nemůžu, to je jenom pro ty. Já si ho tady spavnul hezky. Nemůžem zobrat, já nemůžem zobrat. Pojď naskoč. Tak jdeš ty kola, to není nic. Já jdu ještě ty kola udělat, no. Tak sem nemůžem. Ne, tak to je, oni to mají nastavené jenom pro přátelé, že? On se chce se mnou být tento. Já se s ním nemůžem být, lebo já mám to... Dělej! Ne? Na ně můžeš zavolat potom policajty. To fakt? Ten jet tady, co tady dělá, no prdele. Označ mi to. Aha. Takže... Víte, tu. Máš to tam. Už teď se mi to auto líbí. Já jsem tě hodil, že je dobré. Taky děsí. No, nechám si doručit auto právě. Já, jak jsem otvoril to okno. To už asi neřekl. Když máš pasiv mod, tak otevíráš, jinak rozbíjíš vždycky okýnka. Dík. Já jak se začaly ty dveře. Na profíka od to. Tak. Pustíme to tam, keď si tam aj ty? Ne. No tak rychlo vidí, prosím tě. Wheels. Wheels type. Ty má to tam. Hide and Storm Rapes. Chilo má to tam. Ne. To. To není ono. Právě jsem si zahrabil 3000. To má kdyby s tím vnitřním. To má vevnitř. Víte, jak si zahrabal Franklin, že prostě kradoval ta predával? No. Tak to může robit aj v online. No, já vím, ale vezmu tě. Jedno auto na den. No já jsem si zahrabil 3000 teraz. No jasný, že jo, zarobíš. Můžeš potom krást taky ty dražší auto za 30 tisíc, že jo, ale jakože... Jedno auto za den, vážně. To si vyděláš tím hejstem víc, ty jo. Strike, pojď sem, pojď, prytu, opravně. Po mě do chlupa, ti musíš počkat teďka. Aha. Má totiž v každém dílu jiný
Jeden kola. A tam počkej, asi nechám ty, co tam jsou. Jebat. No, teď on jich má podle mě v jednom filme. Když se na to tak podívám, tak asi to je první nebo druhý díl. Mhm. Je tady furt to Strakyho auto. Nebo to není Strakyho? To má fiancky. Pojď Vláďo, rozbijem ho. Ale ne, my jsme pasy v modě. Trenky, jde to vázne? Já doručuju auto Simeonovi, dělám prachy, tě. Tak jdem dělat nějaké mise? No můžem, jo. To mě bylo ale strat. Tak to mě to sumo dorobí. No, dík za bounty, no. Exactly. To se jako nemusel. Já jsem to musel. No štěstí, jedna hvězdička tomu vedu jak nic. Ty vole, on tam má někdo stíhačku, vole, letí přímo nad námo. To je ten cheater. A jo, je to cheater, vole. Že máme ten passive mode. Passive mode activated. Jak to vypadá s first person? OK. Dále je tam ta kola. A kurva. No. Tak je založím a pozvem vás. Do čeho? Do sumania. Jo, tak můžeš. Takže... Proč co? Hej, vedle mě buchne auto a najednou mám hvězdičku. Okej. Okay. Prostě nice. A tu vidí aj ta pečka, takže v pohodě. A kolik si to vytáhnu? Kolik tam mám? 120. To není moc. No, máte jen. Vypadáte se? Yep. Já jsem ještě musel zrušit tu bounty, že jo? A pro mě to mohlo čepovit. Taky? Taky dělá mision. Jo, jo. Takže jdeme zatím my dva? Jak dlouho ti to bude trvat? Co tam myslím? No. Už je skoro hotový. Ok, tak ale počkáme. Ale běžte jednu misi beze mě, běžte jednu misi beze mě, uděláme to tak. Tak tam play. No, dej to na jednu nebo na dvě kola, že jo? No dal jsem na dvě, myslím, alebo na tři. No na dvě jsem dal. Já nejde no, na tři. Oni se joinu. Kikni tu 270. Jak to spravím? A tak to nech, ať je tady plno. Startu no. To. Já jsem dal na tři týmy, myslím. Mhm. Tak se dajme spolu a bude to fajné. Jop. Oni to hrají na konzolách? Budem žužový. Ti, co mají ten ovládač, tak jsou na konzoli, no. Ale na gamepad je iba, ja. Jenom gamepad. Tím som dobré sme, nechám to tak. Jo. Ktoré bereme auto? Masakro. Si vezmu ja. Vezme štyria. Poď do toho ping team. Proč do pingu? Lebo tam nikto není. Okay. Oh. Okay. Ready to play. Jsme žužový. Jo, vybrali jsme ty dobré. To jsou, mm-hmm. To jsou ty tvrdý, že jo? Aha, jsem, jo, to je ta pěta, jak jsme tam padali mezi tě. Už mám first person, kurva. Dobré. Doprava pojď. Ne, já jsem skoro hned začet. Ne. Dobré je, že se mnou nepohnou, tohle z auta je fakt luxus. No, jsme troška pohnout. Trošku pojď. Zvěletěl. No pojď, a takhle. No. Ne, on to přijel. Pěkně.
A tam je poslední. No tak uhni. On je afuko. On zapad. Jenom těkni ze zadu, těkni ho ze zadu. Počkej, já na něj udělám gesto, No vybuchne, pohoda, vybuchne. Tam. Tak to spravil. Easy. Tak muž hotelo auto, že? A kdyby nás viac, tak viac dostane? Nie, rovnako dostanem. Když jsme ve stejném týmu, tak rovnako, no. Takže keď je viacej ľudí, som myslel, že viacej dostanem. No. Jako celkově, to teďka máš za to první kolo, že jo, ještě bude dost kol, než mi dáme no, tři vítězny, že jo. Na ty musí dát tři vítězny a tolik kol, kolik bude, tak tolik peněz potom dostaneš. Já jsem nastavil na dvě vítězny, iba. Na tři. Na dvě jsem to dal, lebo... Nebo to byly týmy. Jo, tak to byly asi týmy. Máš jednu. Zůstaneme tady. Máme tvrdý auto, tak si vždycky proti němu jenom rozjeď, že jo, a bukneš ho. Oni jdu proti tomu fialový mohli. To je, dobře. Pojď do ní. Ok. Dobré, pohoda. Zabil jeden. Jeden zapadl. No, tak to tam nech. Ok, jeden je zapadnutý. Další vybuch, okay. Pojď tady toho. Prosím. Počkaj, okay. Je do něho troška. Počkaj, ne, ok. Musíš toho posledního dát ty, já mám zapadlý kola. Čukni mě ven, no děkuju. To jsem musel. On horí. Ten oranžový horí. Ne, ten fialový musíš, že? Když jsi dlouho stachnutý, tak ti to zapálí. To fialový musí dát. Pojď toho přetlačíš, ty máš silnější auto. Ty co teďka Jezu zachránil. Čukni do něj, teďka do něj čukni ze zadu. Ne, on to vytočil ještě. Dávej si bacha. Nespomaluj nad těma. On počká, až zapadneš, že jo? Si počkej, on už si k tobě dojede, že jo? Ty jsi šikulka. Fakt, že jo, ty. Šikovnej. Ty tak ne, že jo, za předu se žijíš. Ale nemá jakože žádný náhon. No nemáš, že jo, když máš obě dvě kola v hajzlu. Pěkně jsi tam najel, no. To mě dá. jak se dáš ještě nahoru, škoda. Jak se zdál ještě nahoru, ty jo. To mělo dobrý náhon. To je špatná mapa na těch lodích. Já jsem nemal dať asi športové auta. Ty jsou fajn. Vidíš, furt máme nejvíc cashu. No, ale teď jsme dostali stejně cashu jako oni předtím, že jo? Teďka už máš v kapce asi 5000 nebo 6. Okay, tak do toho, když vyhráme, to jsme vyhráli. Já myslím, že... Tak iba s tými hlavami ti dáme. Skoukám, kde je monitor na ten zápas. Myslím, že vyhralo na V. A je to prostě remiza. Bylo to 15. Čučíš za stream nebo co? Jo, já mám ten stream na dvě monitory. Ne. Dobrý, jednoho jsem bloknul. Pomoc. Oni jsou tři. Díky. Mají záč a teď jeď pryč. Oni jsou tři ty oranžovi. Dobrý, to je jeden. Kurva. Já vytlačil tak trochu ven. Rip, Láďo, rip. Dobrý, ten jeden spadne. No, vytlačil. Pěkně. Ten je poslední. Ještě fialový tam je. Já ten buchne. Když jsi zasekl dlouho, tak buchneš. Já se na něj hezky nastartu tady. You'll be fucked. Am. Tak jo, asu ready.
To je fajn. My ještě tady máme závod. Takže... Jo, však jo. Já jsem si to tady, tohle autíčko celkem oblíbil, tyjo, tady na toto. No jednou čeho ohebny. Mám pek. Kurva. Jsem to nevytočil, nechtěl zajet za něj. Fakt, na piču mapa toto, jak jsou tam ty džuzny, tak to nemáš šanci jen tak vytočit a přetlačit ho. Já, takže mám teda po jednom bodě, takže teda zrozhodně. Tak oni jsou tři, oni mají výhodu, že? Navíc je tam ta 270 a stovka, že? Je to 270. Ta 270 je oranžovej, že? A 117 taky. Potom jich kikněme a pojdeme. Vypra je to. A to je posledné samozřejmě. Nebo já jsem o 6? Jo. Je? Jo. Zdal dva, že jo? A máme všichni po jednom. Ale že ještě, lebo toto je, my jsme včera išli suma 1, 2, 3, 4 a toto je 5 a že včera je suma 6. Je? Mělo by bej, dobré, vytočil jsem to. No, tak tohle jsem už nevytočil, dobré, vytočil. Voda, easy. Easy my friend, easy. Čo Vláďo, uní. Cool. Jsem třetí, no, mě tady přetlačí 4. Jam. Dobrý? Je. Nevypadni z ringu, jo. No, teda mimo slovo, nic ti málo. Dobrý, tak fialové je v píči. No, tak zase jim to tam jakože něčo uhraje. Můžu ti pomoct. Nice. Ok, takže jsme dva na jedné. Uhni doprava. Tlač mě ze zadu, tlač mě. Jem. Švihnil. Yes, jo. Kurva. Trefil jsem ho. Ne. Tak snad se sám. Nejsem. Dobrý, žiju. Jak jsem ho vytlačil, prosím tě teďka. To by mě zajímalo, já jsem do něj trknul a málem jsem spadnul já, tyjo. 9000 mám. Já jsem skoro rank 11. Já jsem dal 48, nice. Kdyby jsem měl něco otevřít teďka. No dobrý ten, ne? Teraz to bude hostovat. Ztratky, nenuč se tam. Já se nudím, já si koukám, že tady si kolem hází ho těma sticky bombama. Všechno vybuchuje, co? Jo, jo. Za chvilku na to je začnou padat peníze. No, snad ne. Ale v reálu bys to bral, co? Které, to jsou mu dva, daj. To bude sranda. Ne, nechalo mě to otnout. Jestli budeš host, že jo, tak je vykikuj zlomy. Nebo já, jestli budu host. Jestli nebudem ani jeden, tak dám, tak to vykliknem. A založíme nebo. A padl server. Jo? A jo, načítá se to. Já, tak ne. Kdo je, já jsem, OK. Jo, tak je vykikuj. Jak jich vykikujem? Dáš tam VF player info, klikneš na něj enterem a dáš kick. Takže. Dám, co dám? Máš 50 sekund, tak dělej. Enter a dáme, že. Já tě pozvu strajky. Já ho mažem. A hlubo? Normálně invite players a friends, jo. My friends... Máš to tam. No, doprava rychlo, máš 25 sekund. Dáme si... Dej tam, ať prší, to je nejlepší. Dal jsem. Loď je hrozná, teď už jsme hráli, tyjo. Máš jedno, nebole fiky ho, kikni ho. Tohle se tak. Nestíhám. Stíháš.
Pijam. Pijal som. Posledné sekundě si musel kiknúť. Dobre, takže... Ako sa volal ten Monster Truck? Brawler. 100% to byl Brawler. Ze strajku. Jo, no samozřejmě. Nebyl to Brawler. Ne, jo. Já to ale trfil. Co si dal? Hele, počkej, strajku, zůstaň chvilku. Hele, Vláďo, přečti si, co mám zprava, ze zadu a ze předu napsali na tom Monster Trucku. Daň na strajk, daň ho. No aspoň už nemáš buginku. Dobrý, strajk je down, Vláďa taky. Tak je drak. Já jsem si mal zabrat tu bookingu. Ale Vláďo, snažil ses. Já nemůžem do těba ani narazit, lebo já jsem v té výšce kolesa. Já tě přejedu, že jo? Já jsem přesně a končil kolesa. Jup. Když na mě narazíš zepředu, tak mě podjedeš. Mě to možná vymrštilo ven. Může tady být tsunami? Je na to mod. On je nějaký mod už na to, že máš nějakou úplně zrychlený auto, nějaký to turbo jako je Just Cause Multiplier 2. Ups, rozbil jsem vám trochu okýnka. No to není vůbec vhodný, takhle tohle derby, jako. No, to ano, fail, už auto bude k ničemu. Oh. Počkej, já se jenom otočím. Asi bude na dlouho. Ano. Co? Jak mě to přetlačilo, ne? Se mi nadzvednul přední kola, no. Jak to nemá náhod na všechny čtyři, tak mě přetlačí snadno. Taktiky. To musel být. Kolik jsi tam dal? 3 nebo 2? 1. Vítězné? 2. Já jsem dal. No, už jeden. Strajky, vstávej do práce. Vstávám do práce, naštěstí ne. To až v pondělí. To dal bych si tak měsíc volna. Já tak 3, ty vole. No to tam to k ničemu jako. Ne, je dobrý. Já se ani nevadí, že? Sakra, no. Už myslím, že to máš, jak to máš vždycky tak usto. Do šipky ten předek. Zase. Ten ti trošku nalisoval ten předek, no. Čau. Pěkně jsem tě nabral. By to tam chtělo přidat takový ten sněžnej pluch, víš co? Ty vole. To by byl jiný masakr. Prohrát, jako. No, to by byl jiný masakr, ty vole. Ok, rang 11. No vidíš, to je. A už můžu dělat heisty. Ok. Tak, díky za hru, já už musím končit. Tak můžeme zase zajtra zahrať. Okej. Okay.
čau. Čus.